Ahojte šteniatka, v tomto videu si pozrieme ďalší Adelin stream. Tak poďme na to. Ahoj, ahoj, zdravím všechny. Běžte už do háje, když už toho slumila dosadit, tak budete furt psát Vladina, ty vole. Běžte radši do chatu pro mě. Jsem z toho hrozně stlumila. Jo, Oni tam furt pište píšou modrý srdíčka pro srdíčka. Vladěnku. Pište modrý Halo, co srdíčka je? pro Adelku. Modrý srdíčka pro Adelku. Já mám takovou Já Vladěnku. Ty pořád s Láďou, samozřejmě. A taky budu, neuděláte s tím nic. Nechajme sa prekvapiť, či spolu ostanete do konca života. Je. Lidi, to, co se teďka děje, já se o tom YouTube nebudu s váma bavit. No ty chudinka malá. Zrušia ti YouTube, čo budeš teraz robiť? Co se stalo s YouTube, já se o tom nechci bavit. Čo sa stalo, že porušila isté pravidlá a preto je zrušia YouTube. Dostala 3 strajky a papa. Prostě slušně a řečeno, stejně už to je všude. Prostě už nebudu mít YouTube kanál. Děkuji, Teresko. Více o tom nehodlám bavit. Děkuji, princez. Pane Bože, jak sa ksichtí. No vieš, ale za to si môžeš sama. YouTube má Nedělej takový ručičky. pravidla, že když ti smažou YouTube kanál, tak si novej nemůžeš udělat už nikdy. Na úkoly. Hej, to ti smažou, když ti dají 3 strajky, ne? Nebo? Jakože máš ty 3 strajky a až na ten třetí tě smažou, ne? No mám, no. Áno. Cože? Aha. A dost. Můžete už přestat s tím srdíčka pro Vladinku už trapný. Pozor, lebo vybuchne. Ja to tu nebudem potom upratovať. Modrý srdíčka do Já chatu. se tam přihlásil. Jak to, A že vy mi- budete podporovat člověka, Kavár. já vám teďka něco vysvětlím, vy budete podporovat člověka, jako je Vladina, která se sama na videu přiznala, že na mě vydělává a že to má jako hlavní pracovní poměr. jo? Máš Vážně. anglicky. Áno. A vieš prečo? Pretože je skvelé, že dáva na povedomie, aká si a čo robíš. Taková Jak to má? otázka, kdyby jsem chtěla Takže začít ne. vydělávat koncertama, zpívat, vystupovat, musela bych se hodně učit. No to teda aspoň, že si to uvedomuje. Sladko. Ale podľa mňa by jej to aj tak nepomohlo. Ale jediný, co vám k tomu řeknu, já se já ho snažím poslechnu komunikovat vlastně. co nejvíc to jde z YouTube a snažím se to řešit, jo, ale je to těžké. Ale To je jeho to bych adresa. klidně mohla. Přijďte. Hej, jak se tady dělá? Hej, jo, to máš tak. Čo by si No, mohla to úplně povedať? normálně. To bych klidně mohla, ale teď se mi zrovna zpívat nechce. Ježiš. Len to nie, prosím, nie, prosím. A navíc já jsem nachcípaná, takže... Joj, chudinka malá je chorúčka, no snáď bude môcť ísť na ten súd. Jedeme, lidičky, bomby. A zdravím, miláčky, Vladěnky. Ježiši Maria. Tak co, Láďa, už ti balí kufry, nemá důvod. Co pak, lidi, sere vás, že už spolu budeme 3 měsíce? Sere vás to? To máte... Žiaľ, nedávam, to je ksichtenie normálne. No, Nevyhodí. Nevyhodí, no neviem, uvidíme. Nevyhodí. Hej, že já to někomu Nevyhodí. pošlu. Nevyhodí. Tak zaseknutá platňa teraz, ty vole, však stačí to povedať raz, pane Bože, nemusíš odpovedať na rovnaké komentáre miliónkrát. Miku, je to to tak, je ale Dominko. já vím, no. To je tak, jak mi posílal. Mhm. Ale na tohle ti, Mildu, odpovím úplně jednoduše. Víš, jaký má Láďa se mnou plány? Že spolu budeme mít miminko. To, prosím, nie. Prosím, nie, prosím, že si to vymyslela. A teď mě dobře poslouchejte. Uša, Kdo mladý. pošle mega velký dárek, dostane ode mě moderátora. Zavolá nebo přijde. Prostě řek. Nie, No, prosím. to je konec. Tak já to zopakuju ještě jednou.
No daj. Koukněte se na Vyladěny YouTube kanál, kde se sama přiznala, že do práce nechodí, že její hlavní pracovní poměr je to natáčet videa na mě. To je hnus. A měla by se stydět. Ja si myslím, že to Adela, trvalý pracovný pomier, bolo myslené zo srandy. Každopádne, keby si tu nebola ty, kráska, ktorá ubližuje zvieratkám a všetkým naokolo, tak by Vladena natáčala na někoho jiného prostě. Nemelu, já říkám čistou pravdu. No to teda. Můžete Díky za přestat sluníčko. spamovat tu Vladinu do chatu. Taková otázka, a proč by měl můj Láďa streamovat? Jak se má tvůj Jste klub? normální. No. Jste jsme to- normální. O, Piškote, díky za ružičku. ale piškote nebo zlej? Nebo zlobidlo? Kdy bude nový Rovničku, video na piškote. YouTube? Tam jde o to, jak to s tím YouTube dopadne. No podľa všetkého to veľmi dobre nedopadne. Ahoj Adelko, jak je? Ale jo, dobře. Zaujímavé, že sa máš dobre, keď máš o pár dní súd. Zrušia ti tvoj v podstate hlavný príjem, čo je YouTube. Zaujímavé, že sa máš dobre. Hele, uvědomte si, že každý, kdo streamuje, je žebrák, jo? No nie, pretože ty reálne môžeš na streame viesť konverzáciu s chatom, chápeš, alebo tam robiť niečo kreatívne. Ty nemusíš tam žobrať o darčeky. Tak si to uvědomte. Nejsem zlá. Je to tam. Nie, Není to ty nie si ani zlá, ani arogantná a už vôbec neklameš. Hej, lidi měl by být trošku slušnější na svou nastávající příjmu. A ty tiež by si mala byť slušnejšia na vlastnú matku, ktorá ti pomáhala. Já mám Láďu a víc nepotřebuju. jako Ježiš. Denis za koblí. To bol taký úprimný úsmev, plný lásky. Já jsem s Láďou maximálně spokojená. Pozor, ďalšia recenzia na Láďu. Takže tuto to ukončíme, no a zanechajte mi odber, like a vidíme sa na budúce. Ahoj!